zapadla, když je to zapadla, že se neboj, dobrý, nemusí podat jenom do krajiny. Neboj, věřeme. Pořád děláš toto. Prostě zase dívej, když jsi si zamotry. To je to zvířat, neboj, mít těm trošku kratší. Neboj se, Davide. Zabereš, dokážeš, dokážeš, hodí potom. Ale to nemá tak lehké, tak to vidí každý, že tak to posunul pomalu. Každý vykopne. Říkám, že to musí zmát. Musíte s tím pracovat pořád. Jo? Pavle, nevím, já jsem vás, abyste zapracovali tam mezi nohama, to děláme všechny věci. To 4-0. Tak vedlej. Už trochu pej. Pátky, Marko! Děláme si to. Ještě děravej. Ještě to nejde. Sáhovačku jsme dělali. Taky mu vykavíme. Pojďte, to je sáhovačku. Kolik to bylo? 6-0. A 0? Tak to bylo 11 penaltů. Ježiši, napere to do prostě brány, kde stojí branka. Zajměno, to bylo taky za zhroutí, že? Byl jsem branka. Branka za zhroutí, kdy taky je to ze trefy. Tak to hrajou za zhroutí. Právě, krápa. Ale když jsem na penaltů, že?